Takže čaute lidi, já vás zdravím další videa. A dneska si ukážeme moje iglu. No tak nějak by se to dalo říct. Dejte sami. No, možná ho nevidíte, ale je to prostě jako hrouda. No, tady je vchod, ještě nebudu prozrazovat. Je to prostě hrouda. No. A vevnitř už je to všechno hotový. Vnitř je to všechno hotový a vám chci ukázat, jak to vypadá. Cože? Ach jo, mě to sklouzlo do sněhu. No to je moc o sněhu. Ach jo. Teď se omlouvám, teď to malinko střihnu. Takže už jsme tady, už tam máme mám co sněhu a jdeme se podívat dovnitř. No. Takže je to tu docela dobrý. Vejdu jsem úplně celý, ono to tady je těžko poznat, jako co je co, ale prostě je to super, mně se to teda líbí, nevím jak vám, a mě jo. A teď mám takový nápad, počkat. Tak jo. Tak jo. Tak. A možná pro dnešní video všechno. Tady to mi trvalo postavit asi tak hoďku, 2-3. Takže tak jak 3 hodiny. Promiňte škytavku. No, takže nevím jak vy, ale já jsem, nebo jestli se vám to líbí, určitě dejte like, odběr, abyste viděli. Napište do komentáře, co lehkého, nebo co byste ještě chtěli postavit. Já vám to možná postavím. A tak tohle pro dnešní video. Takže se mějte. Čau.